Tak, ahoj, vítám vás u dalšího videa Dětské technické univerzity a dneska si zkusíme s mikrobitem rozeznávat, jestli na něj dopadá světlo nebo ne, a na konci bychom měli mít pro mikrobit vytvořený programek, který bude fungovat jako budík, a to takovým způsobem, že nás bude budit ve chvíli, kdy vyjde sluníčko a bude dostatečně svítit. Tedy nebudeme nastavovat čas, kdy nás vzbudí, ale budeme nastavovat způsob buzení podle světla v okolí. Takže založíme si nový projekt. Já si ho nazvu světlo. Tak a nejdřív si zkusíme to čtení světla. Tak já si tady vypnu zvuk. Tak. Já jsem říkal v prvním videu, že mikrobit má LED display, který je tvořený maticí LED diod 5x5. Tyhle LED diody, kromě toho, že umí svítit, tak umí poznat, jestli na ně světlo dopadá nebo ne a v jaké intenzitě. Stejně jako u mikrofonů a u dalších zařízení, které jsme používali, tak to rozeznává v intervalu hodnot od 0, tedy žádné světlo nedopadá, až do 255, kde dopadá nejvíce světla. Takže teď si zkusíme vytvořit programek, který nám bude to množství toho světla zobrazovat graficky na displeji ve formě grafu. Budeme k tomu potřebovat baterku, aby jsme si na to mohli svítit. Klidně můžete použít třeba i baterku v mobilu, není problém. Takže jestli nemáte u sebe něco svítícího, tak si pauzněte video, doběhněte si pro baterku a začneme programovat. Tak, pro teď se nebudeme zdržovat nějakým kódem při startu, nepotřebujeme, aby nám to zahrálo, aby jsme poznali, že to naběhlo. To poznáme podle toho, že nám bude svítit display. Takže já si teď nastavím novou proměnou a tu si nazvu světlo. Tak. A tuhle proměnou inicializuju s hodnotou 0 v kleštičkách bloku opakuj stále. Takže my budeme chtít, aby neustále dokola se zjišťovalo, kolik světla dopadá na ten mikrobit a on bude tu hodnotu číst. Tak. A teďko my tady inicializujeme s nulou. Ale my budeme chtít, aby se nám ta proměna světlo načetla s množstvím toho světla. Takže tady na vstupu, v knihovně vstupu, najdeme intenzitu světla a vložíme si ji do nastav světlo. Teď máme nastaveno, že do proměnné světlo se nám vloží hodnota toho množství světla, kolik nám ho na ten mikrobit dopadá. Tak, a teď to budeme chtít zobrazit. A ukážeme si novou věc, jakým způsobem zobrazit údaje na tom displeji v mikrobitu a to bude graf. My si to zobrazíme v grafu. Nebudeme to vypisovat jako hodnotu, ale použijeme graf. Takže v displeji máte blok pro zobraz hodnoty v grafu. A teď jaké hodnoty budeme chtít v tom grafu zobrazit? Budeme chtít zobrazit tu proměnou světlo. Takže já si z proměných vemu světlo a řeknu, zobraz mi množství světla v grafu do, a tady musím říct, jaká je maximální hodnota, které to může dosáhnout. A to je 255. Jo, aby graf věděl, on ví, že minimum je 0, ale potřebuje vědět, jaký je maximum, aby si to rozpočetl takovým způsobem, aby vlastně proporcionálně ten graf zobrazoval správný údaj na tom displeji. Tak a tohle, když si pustíme, já si to stáhnu do mikrobitu, tak vidíte, že mi to ukazuje jednu tečku dole, tady, tedy to řekněme, že odpovídá nule světla, já tady mám potemnělou místnost, sválně kvůli tomuhle programku. Tak, zapnu baterku a pomalu budu přibližovat světlo na
nad ten displej. Vidíte, že čím víc na něj svítím, tak se mi ten displej rozsvěcí. A když půjdu zase světlem pomalu mimo, tak mi ten graf bude ukazovat, že svítím méně. Takže takhle pěkně mikrobit pozná, že na něj svítím nebo ne a jak moc na něj svítím nebo jak málo na něj svítím. Já možná upravím trochu to světlo, aby to nebylo tak přesvětlené v tom videu. Tak, teď by to mělo být vidět asi lépe. Tak, ještě bychom to mohli trochu vylepšit, ten náš programek, a mohli bychom chtít, aby nám ukázal i tu hodnotu, kolik toho světla na něj dopadá v tom rozsahu 0 až 255. Takže si tady vezmeme možnost stisknout tlačítko. Takže logická knihovna, když, podmínka když, a když stiskneme tlačítko, třeba tlačítko B, zleva budu svítit, tak pro mě bude lepší tlačítko B. Takže když stisknu tlačítko B, když stisknu to B, tak budu chtít zobrazit text a v tom textu budu mít tu proměnou světlo. Tak, nahraju upravený programek. Tak, a teď, když stisknu tlačítko B, tak vidíte, že mi to ukazuje nulu. Ukazuje nulu. A když na něj začnu svítit trošku z boku, tak teďkon svítím v hodnotě, jestli dobře čtu, 80. Když přidám víc světla a zase stisknu tlačítko, tak text 136. Když zase víc posvítím, zase stisknu tlačítko, tak 185. A teď posvítím úplně na maximum zblízka, stisknu tlačítko a ukazuje mi to 227. 238. Jo, abych se dostal na maximum, tak já mám tu baterku vybavenou takovou tou funkcí zaostřování. Já to ukážu za sebou. A blikat nechci, chci svítit. A když jakoby potáhnu tu hlavičku, tak vidíte, že já dokážu ten paprsek stáhnout do užšího svazku světla. Takže já teď zkusím posvítit tímhle zúženým svazkem, jestli se dostaneme na 255, ale nevím, jestli bude vidět, jak je to přesvětlený, že ty diody svítí. A teď to ukazuje 250, 250. Tak a teď zase nulu, když nesvítím. Tak, takže teď jsme si ukázali, jak číst světlo. No a nyní můžeme teda pokročit k tomu, k té druhé části, kdy si vytvoříme program, který nás bude ráno budit. Takže já se vrátím domů, založím si nový projekt, abych tenhle ten nepřepsal. Nazvu si ho budík. Tak. A tady, abych věděl, že mi budík naběhl, tak tady už zase si přehraju nějakou melodii s určitou hlasitostí. Takže z knihovny hudba si vezmu nastav hlasitost a dám to do kleštiček bloku při startu, protože chci, aby to proběhlo jenom jednou. A potom z knihovny hudba si vezmu hraj melodii a já si zase při startu zvolím tu melodii pro zapnutí. Hlasitost si dám na třetinu, možná ani ne na čtvrtinu. Snížím si ji a chci, aby mi to zahrálo jednou. Tak, teď když mikrobit kdykoliv zapnu, tak s tímhle programkem mi oznámí, že naběhl a funguje přehráním melodie. A teď v opakuj stále budu muset nějakým způsobem nastavit zase čtení hodnoty. Takže já si zase vytvořím proměnou, nazvu si světlo. Tak a nastavím světlo na nulu, s tím, že tu nulu teď nahradím zase tou intenzitou světla, abych si uložil množství toho dopadajícího světla do té proměnné světlo. Takže zase knihovna vstup a tady bude intenzita světla. Tak, graf teďkon asi nebudu chtít zobrazovat, aby mi to v noci nesvítilo na stolku.
Tak a budu potřebovat nějakým způsobem zařídit, že když světlo překročí určitou mez, tak se mi spustí budík. Takže když a tady tu podmínku dokdyž, tak budu muset nastavit, když to světlo je větší než určitá hodnota. Tak, já tady dám, když logika podmínka. Tak, a tady budu chtít říct, že když to světlo, ta proměna, je větší, nebo třeba rovno, než řekněme, já si sem nastavím texto, tak chci, aby mi byla zahrána melodie. Takže hudba, hraj melodii. A dáme sem něco, co by nás mohlo vzbudit. Co tady je zajímavého, co by se nám mohlo hodit za melodii. Vyzváněcí tón. Pro teď řeknu, že ho chci zahrát jednou. Tak, programek stáhnu do Mikrobitu. Mikrobit zahrál, to jste možná slyšeli. A teď, když na něj posvítím a ta intenzita světla přesáhne tu hodnotu 100, kterou čte, tak slyšíte, že se mi přehraje melodie jednou. Já to dám možná víc nahlas tentokrát, abyste to slyšeli i přes mikrofon, že to funguje. Tak, stáhnou do Mikrobitu ještě jednou. Mikrobit naběh, já na něj posvítím. Melodie se spustila. Tak, jenže tohle to mě asi nevzbudí, to, že mi ta melodie zahraje jednou. Já bych chtěl nějakým způsobem docílit toho, že ten budík se bude chovat opravdu jako budík, tedy bude přehrávat melodii do té doby, dokud neskysknu tlačítko. První, co vás napadne, je, že tady bychom mohli říct, že se má přehrávat stále dokola melodie. To jsme na dobré cestě, ale je to jenom část řešení našeho problému, protože když to necháme takto, tak v tu chvíli, kdy já program stáhnu do Mikrobitu a světlo dosáhne určité intenzity a spustí mi to přehrávání melodie, tak ta melodie bude hrát do té doby, dokud to světlo nepřestane, nezmizí, nesníží se. Tedy ráno mi začne zvonit budík a do večera, dokud sluníčko nezapadne, nebo já nezasnu v místnosti, tak ta melodie bude hrát furt dokola. Takže ještě nějakým způsobem musíme říct, že tam budeme mít možnost ten budík vypnout. Takže to uděláme další podmínkou, když. A řekněme, že pro vypnutí budeme používat třeba tlačítko B. Takže já, když skisknu tlačítko B, takže zase ze vstupu si vezmu tlačítko skisknuto, přepnuto na tlačítko B, tak chci vypnout všechny zvuky. Tak. Takže zase hudba a tady je možnost stop all sounds, vypni všechny zvuky. Tak, zkusíme to teď stáhnout. Tak, Mikrobit naběhl. Já si zapnu zase baterku, zaposvítím, vypnu. A ono se nic nestalo. Vypnu znova a vidíte, že možná to tam slyšíte, ten přechod, že ta melodie se i hned spustí znova, protože na to svítím. Takže já ještě nějakým způsobem potřebuju zařídit to, že ta melodie se mi vypne, i když to světlo na ten mikrobit dál bude dopadat a znova se mi nespustí. No, jak to uděláme? My tady rozšíříme tu podmínku, kdy se má světlo spustit.
a zároveň si přidáme jednu proměnou. Tu proměnou nazvu stišeno. Stišeno. A protože ji budu používat všude, tak si ji dám tady do kleštiček při startu. A nastavím ji na nulu. A ta podmínka bude fungovat tak, to co tam teď doplníme, že melodie se spustí jenom ve chvíli, kdy dopadá dost světla a hodnota stišeno je nastavená rovno nule. Jo, tou nulou říkáme, že to stišeno není, jedničkou budeme říkat, že to stišeno je. Takže já tady do té první podmínky, když si přidám, si ji vlastně upravím, takže z logiky si vezmu tady tu logickou funkci z A. Ta logická funkce nám vyhovuje. Nechceme nebo, ale chceme A jako A zároveň. A budeme fungovat tak, že když světlo je větší nebo rovno hodnotě 100 a zároveň tady řekneme zase z logiky si vezmeme přiřazení a zároveň proměna stišeno bude rovno nule. Čímž říkáme, když je dostatek světla a zároveň je ticho. A to jsem vzal špatně. Tak chci, abys mi přehrál melodii. No a pak tady u tlačítka B, kromě toho, že vypnu všechny zvuky, tak do té proměny stišeno přidám jedničku, zapíšu jedničku. Takže tím já tady docílím, že je jednička. A i když bude dostatek světla, tak tahle podmínka v tom prvním, když nebude splněna, a tedy melodie se mi znova nespustí. Jo, takže já si tady z proměných vemu nastav stišeno na 1. Tak. A teď by to mělo fungovat tak, že když bude dostatek světla, tak mi začne hrát melodie. A v tu chvíli, kdy já stisknu tlačítko B, tak se mi melodie spustí a znova se mi nezapne, i když to světlo dál bude dopadat, protože jsem budík vypl. Tak to zkusíme. Stáhnout do mikrobitu. Programek naběhl, zapnu baterku, posvítím na mikrobit. Melodie se mi spustila. Tak já stisknu tlačítko B, i když na něj dál budu svítit, a budík jsem vypl. I když se světlem uhnu a zase se vrátím, tak už ten budík nespustím. No a jak teď vyřešit, aby nám druhý den budík zase zvonil? No, proto už nic nemusíme programovat. Jedna možnost by byla, že se večer mikrobit vypne a znova zapne, tím naběhne programek od začátku. Ale my využijeme to, že ze zadu mikrobitu je tlačítko reset. Já se podívám, kde mám druhý mikrobit. Nemám. Tak mám, jenom pro něj musím odběhnout. Tak, jsem zpět. Ze zadu, když se podíváte, tak mám tlačítko reset. To mi tím docílím toho, že když ho stisknu, tak ten programek v mikrobitu se mi zrestartuje a běží od začátku. Takže nám teď stačí jenom večer před spaním stisknout tlačítko reset a ráno nám zase mikrobit, až bude dost světla, začne svítit. Teda nesvítit, hrát melodii. Tak, aby to fungovalo dobře, tak by stálo za to obětovat jedno ráno k tomu, že vstanete trošku dřív. A zkusíte si přečíst v tu danou hodinu, kdy chcete vstávat, jaká hodnota světla je a vlastně tu hodnotu světla si potom tady zadáte do té podmínky když, aby vás ten mikrobit opravdu budil při dané hodnotě světla. S tím samozřejmě, že jednou za čas bude potřeba tuhle hodnotu aktualizovat, protože vy budete chtít budit při určité hodnotě světla, ale ta hodnota světla se mění v rámci dnů. Jo?
Je rozdíl, jestli to měříte v létě nebo v zimě, protože v zimě ráno 7 hodin je tma, ale v létě už je krásně světlo. Takže vy, aby vám to fungovalo pořád dobře, tak jednou za čas si to budete muset tu hodnotu zaktualizovat. Tak, ukázali jsme se, jak se pracuje se světlem. Další věc, kde se to dá využít a co jsem zkoušel, co se mi líbilo a fungovalo to, tak vy si s tímhle můžete, teď už máte dostatečné znalosti pro to, abyste si vytvořili hru na principu paintballu nebo laser game. Určitě to znáte, v paintballu po sobě střílíte barevné kuličky, v laser game po sobě vlastně střílíte laserovýma puškama, kde máte oblek, který registruje, jestli to světlo na něj dopadlo nebo ne. No a úplně stejně může fungovat mikrobit, když si ho přiděláte na tričko, na záda nebo na hruď, tak když vám na něj kamarád posvítí baterkou, tak to zaregistruje zásah. S tím, že dokázali byste to asi, kromě toho, že to bude registrovat zásah, tak byste dokázali spustit nějakou melodii, která řekne, že jste byli zasaženi. Jenom na to je opravdu dobrý, aby to fungovalo i na rozumnou vzdálenost, třeba těch 5, 6, 8 metrů, tak třeba i 10, ale na to je potřeba mít tu podobnou baterku, jako mám já, abyste měli možnost si měnit ten rozptyl toho světla. Jo, s touhle baterkou, která dokáže takhle redukovat ten rozptyl, tak jsem si to zkoušel, že dokáže ten mikrobit to zachytit na nějakých 10-12 metrů, když nastavím intenzitu na nízko a hraje se v nějaký neúplně světlý místnosti. A pak určitě vymyslíte spoustu dalších věcí, ke kterým to dokážete to registrování světla využít. Tak jo, takže takhle budík. A příště si ukážeme zase něco, co by se nám mohlo líbit a co by jsme mohli využít. Tak jo, mějte se hezky.